Barokový sloh a jeho architektúra výrazne ovplyvnil podobu Českej republiky. Jej obyvatelia, ale aj turisti sa dodnes môžu kochať pohľadom na veľkolepé kostoly, kláštory či paláce. Tento umelecký sloh prenikol do veľkých miest, ale aj do českých dedín. Krásu barokových pamiatok zachytil fotograf Libor Sváček. Do mého osobního života se to promítlo tak, že jsem hodně omezil dovolené v zahraničí a expedice a dovolené jsem začal trávit v České republice, což jsem zjistil, že není vůbec špatně. Je to krásné období historie, je hodně zdobné, inspirující a v podstatě i docela fotogenické. Baroko se hodně odvíjelo už historicky od Prahy, takže hlavní část byla v Praze, ale vlastně ty stavby byly rozmístěné po celé České republice. Je to i dobrý nápad k různým výletům, protože okolo se nachází i krásná krajina u těch kostelíků v přírodě a spousta z nich je i v UNESCO městech, takže tam mají k vidění i spoustu dalších památek a zážitků. Všetky vystavené fotografie pochádzajú z novej knihy Česko barokní, ktorej príprava trvala približne 2 roky. Téma baroko bylo agenturou Czech Tourism vyhlášeno jako tématem roku 2017 a proto jsme i se rozhodli vydat knihu s názvem Barokní Česko, Česko-barokní. Pro samotný výběr jsme oslovili profesionály, to znamená právě marketingové oddělení agentury Czech Tourism, kteří měli ty cíle velmi dobře zmapované, zpracované. Dále jsme spolupracovali s Ministerstvem kultury a s Národním památkovým ústavem, takže jsme si udělali takovou rešerši, že bylo to poměrně těžké rozhodování, protože Česko je skutečně plné barokních památek. Máme víc než 250 kostelů, hradů a zámků. Každá kašna a každé náměstí má nějakou barokní památku, spoustu barokních zahrad. Byl i velký souboj o titulní fotku, kdy nakonec zvítězil barokní hospitál v Kuxu. Takže nafotili jsme opravdu hodně témat, nicméně do knihy se vyjde pouze 164 fotek. Já si myslím, že když člověk hledá nějakou inspiraci na cestování, tak čeho zaujme prvé je ten vizuální v něm. Takže fotografie je úžasné médium, alebo film, alebo video. Takže spolupráca práve s MCU, ktoré vydáva tie fotopublikácie Českej republiky, bola úplne asi tým najlepším, čo nás mohlo stretnúť. Je to taký malý inšpiromat, kde človek vidí v podstate na 20 paneloch výber toho najlepšieho z baroka v Českej republike. A veľa Slovákov jazdí do Česka práve kvôli pamiatkám, takže si myslím, že aj to baroko určite osloví široký okruh ľudí. Mnohé z tých pamiatok sú zapísané na zozname svetového dedičstva hmotného UNESCO, napríklad Praha alebo Český Krumlov, Kutná Hora, Kroměříž, to všetko tu návštevníci nájdu a môžu sa pozrieť, ako to vyzerá, potom si to môžu overiť naživo, že či tie fotky neklamú. Mám veľmi rada barokové divadlo v Českom Krumlove, ktoré je ozaj svetový unikát. No a nakoľko bývam v Olomouci, tak mám radosť, že aj Olomouc so svojím stĺpom Najsvetejšej Trojice k tým UNESCO pamiatkám patrí a je tu rovnako zastúpená. Veľmi navštevované sú južné Čechy, každý pozná Hlubokú, veľa turistov mierí do Českého Krumlova alebo do Jindřichovho Hradca na Červenú Hlotu, ale neviem, nakoľko je známa malá dedinka, ktorá sa volá Holašovice a tá je na tom zozname UNESCO zapísaná práve kvôli sedliackému alebo teda po česky selskému baroku. Takže tam nenajdeme žiadne hrady, nenajdeme tam zámky, ale nájdeme tam zakonzervovanú, uchovanú dedinku, v ktorej sa žije, podobne ako v slovenskom UNESCO v Okolinci a ktorá je veľmi milá a taká prívetivá práve tou svojou atmosférou toho sedliackého baroka. Táto fotografia je pre vás niečím výnimočná, čím to je? To je fotografie sálu na zámku Vranov nad Dyjí a byla to výzva ten prostor vůbec celý zachytit, protože je to obrovský úhel pohledu, je to vlastně protisvětlo ze všech těch oken
a je to vlastně celý prostor a tam je důležité, aby se nekácely svislice. Takže já jsem tady fotil na několikrát vlastně rozmístěny veliký agregáty zábleskový a ty se postupně přesouvaly a pak odretušovávaly. Takže tahle ta fotografie, včetně složení s několika panoramat, mi zabrala přibližně 45 hodin práce. Fotograf Libor Sváček sa rovnako dobre ako na zemi cíti s fotoaparátom v ruke aj vo vzduchu. Z lietadla svojím objektívom zaostril aj na barokové Česko. Je to opravdu zajímavý, je to práce s lidmi, protože jak létám z baroku, vyžaduje slunce nízko nad obzorem, to znamená, nemohu létat z nějakých centrálních letišť, ale tam z lokálních letišť potkám spoustu pilotů, komunikujeme úplně vlastně s cizími lidmi, rozumíme si, všichni máme rádi létání a je tam poměrně dost jakoby zátěž, i ta technická, i navigační, i všechno, ale v podstatě nás to velice baví a proto vznikají zajímavé snímky. Některé letadla mají i otevřený kokpit, vysazené dveře, lety jsou i tříhodinové v zimě, takže tlačný proud od vrtulena fouká na fotografa i 200 km v hodině, třeba při minus 7 stupních, minus 3 stupních, je to bývá docela zima i přes jakékoliv oblečení. Výber viac ako 60 fotografií barokového Česka bude čakanie cestujúcim na letisku Milana Rastislava Štefánika spríjemňovať do konca novembra, teda mesiaca fotografie. Potom sa presunie do Prahy. Silvia Šeptáková, Televízia Bratislava.